krásný večer, úplně neplánovaně natáčím takhle krátké video, protože bych vám chtěla hrozně moc poděkovat. Já jsem si před chvilkou všimla, a vy, co sledujete náš Instagram, tak už to víte, že jsme dosáhli, nebo teda přesáhli v tomto momentu 30 000 odběratelů tady na kanále. A já bych vám chtěla hrozně moc poděkovat vlastně každému jednomu z vás, kteří jste se rozhodli nás odebírat, ať už vás k tomu vedou jakékoliv důvody, ale díky vám prostě já můžu dělat to, co dělám, díky tomu, že sledujete videa, tak můžu dělat to, co dělám. Já doufám, že teda vám videa něco dávají, že vás inspirují do vlastního života. Přece jenom každý ten život máme jiný, každý řešíme jiné situace, ale myslím si, že v takovém tom jádru jsme všichni stejní. Všichni jako se snažíme snad, doufám teda, žít ten život, co nejlépe to jde. A právě třeba to YouTube za mě je super, já sama se inspiruju u ostatních lidí, kdy už jsem se kolikrát jako třeba i jako ničemu novému naučila, a nebo právě třeba ta chůze, kterou momentálně dělám, to moje výzva 30 denní, tak to jsem se taky inspirovala na YouTube. A prostě člověk se může vyvíjet, i když třeba sleduje takhle někoho jiného, tak já doufám, že prostě vám ta videa něco dávají do vašeho vlastního života a že z nich máte radost. Já bych fakt chtěla hrozně poděkovat všem, protože samozřejmě jako je zatím hodně práce. Já jsem se před chvilkou dívala a vlastně 7 let to je, co natáčím na YouTube. A po 7 letech jsem dosáhla tady toho čísla. Možná, že ze začátku jsem si říkala, nebo jsem možná měla trošku takové představy, že by to mohlo být rychlejší, protože člověk vidí kolem sebe ty ostatní, kteří třeba ne tak pravidelně vydávají videa a pak najednou mají, já nevím, dám příklad 100 000 odběratelů, ale zase nevidíme tu jako stránku za oponou, kdy hodněkrát odběratelé můžou být nakoupení, taky ty lajky, taky ty komentáře, to všechno se dá v dnešní době koupit. A to jsem začala, nebo jsem to začala zjišťovat, nebo jsem to zjistila až prostě později, ale ze začátku je tam takové to, že si člověk nevěří a říká si, tyjo, jak je to možné, že já přesto, že vydávám třeba pravidelně, tak jsem tam, kde jsem. Ale víte co? Všichni, kteří jste se na tuto cestu třeba dali a nejste ještě tam, kde byste chtěli být, tak nevzdávejte to. Protože, jak se říká, jako kdo to nevzdá, tak nemůže prohrát. Pokud budete pokračovat v tom, co vás baví a budete se to snažit dělat, co nejlíp můžete, tak věřte tomu, že jednoho dne budete tam, kde chcete být. A jestli to bude za 4 roky, za měsíc, protože jsou i takoví šťastlivci, kteří se tam dostanou velmi rychle, ale otázka je, jestli to pak není až moc rychle. A nebo jestli to bude třeba za 10 let, ale pokud vydržíte, tak se to dozvíte. Pokud to vzdáte, tak se to nikdy nedozvíte. Může to být jenom o kousek dál, ale vy, pokud nezajdete za tu zatáčku, tak to nikdy nezjistíte. No tak prostě tady tak jsem chtěla vydat dnes, teď, 9:45, jaké máme datum, abych jsem to tady poznamenala 24. září. Tak jsem to tady chtěla tak jako takový milník můj, jo, který jsem dosáhla. A nemůžu teda říct upřímně, nemůžu říct takový ten pocit, že bych z toho byla úplně jako unešená, že bych si řekla jo a super a tak. To ne, protože já vím, kolik strašně moc práce je zatím a že to prostě není zadarmo, že to fakt je vydřené. Takže prostě je to tak, ale mám takový ten pocit, že tyjo, super, jo. Takže jsem na sebe pyšná, že jsem tam, kde jsem teď, že tam těch 30 tisíc je, třeba není, třeba teď se polovina z vás odhlásí. Na schvál. Tak pojďme. Ale aspoň toto tam bylo. Chvilku. Ale tak to asi všecko, no. Co bych chtěla říct? Prostě vám tak poděkovat, že nás podporujete, že nás sledujete, že díky sobě, ale
Díky vám, že se díváte a videa vás snad baví. Můžu dělat to, co dělám, mám ty možnosti, které mám a že prostě můžu žít ten život takový, který žiju. Mějte se hezky, moc krát vám děkuju a určitě se nezapomeňte podívat na zítřejší vlog, který vychází v 7 hodin večer. Tak jako vždycky pondělí, středa, pátek. Tak jo, mějte se hezky a ještě jednou děkuju. Ahoj.